Tak podle mě nejlepší fotbalista všech dob je Lionel Messi. I když je to současný fotbalista, tak to, co umí s míčem, je něco neskutečného. To bych taky rád věděl. No, tak nejlepší gol byl asi, když jsme vyhráli s Olomoucí ještě v Plzni 4-0, tak tam se mi to povedlo trefit do šibenice, ale doufám, že ještě nejhezčí gol přijde. No co, a nerad jezdím do Jihlavy. Tak o tom jsem ještě nepřemýšlel, snad ani jako byla vysněná práce a určitě něco kolem fotbalu asi, protože mě to fakt baví a třeba vyhledávat nějaké talenty nebo něco, to by se mi asi líbilo. Nebo menší český jídlo je kačena se zelím a smrdlíkem. Ideální tak musí být, samozřejmě mě musí něčím zaujmout, musí mít nějaký charisma, musí mě dobře vařit. Aby byla hodně vstřícná a tolerantní. Vysněný tým asi nemám, ale nejvíce mi líbí jako v Evropě Barcelona. Líbí se mi jejich hra a jejich kombinační schopnosti. Další spoluhráč je můj nejlepší kamarád Martin Pospíšil, protože si myslím, že jsme si hodně rozuměli na hřišti i v soukromém životě. Já nekoupu. Spíš je to zpěvák a je to Marpo. Asi abych si neduklízel věci po sobě. Útočit. Praváčka. Používám jenom Instagram. Ve volném čase rád sportuji jiné sporty doplňkové a rád si zajdu do kina nebo na dobrou večeři.